Lenča? Barča. A jdeme na to. Takže 7 sekund, znáte to, tu názvu. Takže jdeme na to, Barčin úkol je, dej mi na hlavu něco červeného. 3, 2, 1, teď. Ne, aktovku ne. Dostihla se tak jako. Projde, aktovku ne. Ne, aktovku ne. Je. Takže můžeme, teď ty mě. Takže máš uslet. Takže ona mě to musí tohle a já tam zatím nastavím kamerku. Můžu? Ne, počkej. 3, 2, 1, teď. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jo, dobrý. Stihla to. Bohužel. Bohužel si nějak vyprdní. Já nevím, jak se to dělá. Prostě přijedeš. A Takže můj úkol je zařvít Chubby Bunny s tím jo, Chubby Bunny. 3, 2, 1, teď. jo, Chubby Bunny! 5 sekund. Já řvu úplně nehorázně. Takže Takže kdyby mě někdo já- unesl, no tak já řvu úplně jak na lesy. Co to bylo? Víš, co ti čeká? Ne. Sníst bonbon. Tak ona má takový ty, nějaký takový ty bonbon. Ty jsi blbá. Takže můžeme... Tady takový to bonbony nějaký? Takhle jsou Dostat k narozeninám. malý. Ne, k Ježíškovi. 3, 2, 1, teď. No to kouše. Stihla jsem to. A proč? To byl úplně blbý úkol. Jde jo. Flirtuj s kamerou. Tak to mě úplně baví. 3, 2, 1, teď. Ahoj. Já jsem Bára. Nechtěla by si se mnou zajít do postele. To je blbý, jo. Ty bogo. Tak jo, tak teď ty. Já jsem se lekla, že jsem ho zase zapomněla. Nakreslit mě. Co? Nakreslit mě. Cože? Nakreslit mě. mě. V pohodě, že jo? Dej mi papír a propisku. Tak jo. 3, 2, 1, teď. Mám. No tak ty bogo. Takhle vypadá Bára, jo? Tady ještě zamalujeme bříško. Tak můžeme teď já, jo? Takže 4, k tomu jsme se ještě nedostali. Rozcuchej si vlasy. To? Teď co jsi udělala? Tak já si ho musím sundat. Dohlas a i v celý kuklině. Dělej, utáhni to. 3, 2, 1, teď. Tak jo, tak teď ty mě. Teď ty mě. Dělej, Barbaro! Líbá se s plíšákem. Tak jo. Že se budu líbat tady s tím Angry Birdsem, jo. Ty Takže krávo. můžeme 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď. Padej. Už tě nechci. Takže teď Už já nejsi Pětka sexy. rychle projeď časák. Nikde ho najdeš. Takže musíš najít časák. Už ho Kromě toho vidím. popcornu. Jako můžeš najít popcorn. A já ti ho dám ještě dál, jo. Ne! Počkej, já tady najdu tu Selenu Gomez, nebo co to je. Jo, teď jdu nehledej. Takže já ti dám stopky, jo. Takhle, dívej se. Já vystartuju. 3, 2, 1, teď.
Ne, pozdě. No kurva. A zrovna na té zelené gumě. Tak jo, takže já vrátím kameru. Tak, Kdo to je? já nevím. Zavři to a jdeme hrát. Takže teď ty mě a já jsem ztratila ty úkoly. Máš je tam. Kde? Je tady. Ne, tam je. Takže můžeš. Oběhnout celý byt. Teď jo, jsem takže vymyslela 3, zlo. 2, 1. Teď. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Prostě. Zvládla z toho. Jo, zvládla jsem to proletěla. Prostě. Takže teď já, jo? Jo. Teď je 6, že? Jo. Teď je 6. Najdi něco růžového. Nebo najdi peněženku růžovou. Už vidím. 3, 2, 1, teď. A dej mi ji na hlavu. Super. Já tady máš růžovou peněženku. Tak. A teď ty. Jo. Tohle bude úplně hrozný. Najít věc. Najít tady nějaký přívěšek s pejskem. Já žádný nemám. Ale máš. Nemám. Ale máš. Nemám. Já ho vidím. Kde? Je u stolu. U stolu? Tam u toho. Přívěšek? Ty ho nevidíš? Ne. Prostě ho najdi. Nějaký přívěšek, který je hnědej s pejskem. S pejskem, který je takový, Jo. to je ten jezevčík. 3, 2, 1, teď. Už ho vidíš. Tak, teď já, jo? To Takže to byla 6, takže ty dáme... Tak. Ty dáme 7. Tak to tě bude čekat teraz. Já nemůžu najít tu... Jo. Dribluj. A s čím? Tam je balón. Kde? Aha, tady. 3, 2, 1, teď. Dobrý. Jo! Teďka by bylo dobrý, kdyby se udělal toho. Bude takový. Nech toho už, Bado. Já natáčím, dělej, než se to vypne. Oh yeah. Teď ty. Říct prosté slovo, ale takový nahlas. Mám. Takže mě to stopuj. Jo, Teď. Do prdele. a ještě. Ty vole. Kurva. Kurňajs do prkínka dubovýho. To není prostý slovo. Takže teď já 8. Takže Co to je? 8. hraj si s kočárkem. Hraj si s kočárkem. Takže 3, 2, 1, ty. Varunka si jde hrát s kočárkem. No. Vražu zpátky. Jsem tady. Jak jsem Jo, narazila, to je zdiuba. Tak, teď ty. A čeky nás poslední 2 úkoly, jo? Jo. Zařvat z okna. Co? Zařvat z okna. Něco prostě. Něco takového. Teď si otevřu ventilač. Tohle měla i Falenka. Já vím, to jsem taky chtěla dát. Ty jo, ale tam to zrovna nějaký pán. No co? Už to jde. No dobrý. A já jsem ti to nestopla. 3, 2, 1, teď. Stihla jsi to. Já stihla jsem to. Já jsem nechtěla, aby tam na mě všichni koukali na dementa, víš? Já vím, ale na Falenku se taky dívají na dementa, ty vole. Tancuj
před zrcadlem. Takže já tam dám kameru. Počkej, ty máš ten svůj mikrofon. Já ho mám zabavený. Aha. Čekej. Tancuj nebo zpívej? Tancuj. Ty zpívej taky. Takže já si to jenom vytáhnu. Tohle. Toho se budeš svát. Můžem. 3. Můžem? 2, 1. Dobrý, stihla jsi to. Jo. Teď mě čeká, co? Co mě čeká? Jo. Najít Českou republiku tady. Jo, tak to mám zakroužkovanou. Ty jsi župa. Já tam mám zakroužkovanou Českou republiku, Itálii a Chorvatsko. Tak ukaž. Takže Ale, stopujme to. ale já myslím jako tady ty vlajky. No aha, tak to už vidím odsaď. Já taky. Takže to tam otoč nějak a dej tam tu kameru. To nejde moc vidět. Tam, tady. Tady. Mám čmáranice. 3, 2, 1, teď. Najdi ju. Kurva. Dobrý. Počkej, jak to bylo? Tak. Pojď, Baroš. Takže poslední úkol. Najdi kolu v ledničce a napisy. Cože? Najdi kolu a napisy. Můžu stát tvůj. Ne, stávaj ne. A 3, 2, 1, teď. Nestihla. ty vole. Ty jsi zase Teď jako princezna. tvůj poslední úkol. Tak ten můj Ty jsi se zdívala. Já se nedívala. Počkej. Co to bylo? Udělat kotoul. Tady na zemi. Na zemi? Ano. Tak počkej, jo. Já to natočím kameru. Na zemi. Ne, takhle ne, normálně. Ne. Jo. Jo, takže 3, 2, 1, teď. Dobrý. A já se s vámi pro tohle videjko chci rozloučit. A čuso!